Strana 5, prázdný kruh, cvičení 6, přečteme si zadání. Nakresli kroužky, ale v tom kroužku čtu 5 draků. Takže do každého kroužku musím vždycky dát 5 draků. Dunato. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, je kroužek z pěti draky. 1, 2, 3, 4, 5. Další kroužek z pěti draky. 1 2 3 4 5. Další kroužek z pěti draky. Je tohle jediné správné řešení. Není, já to mohu udělat jinak. 1 2 3 4 5. Zase kroužek z pěti draky. 1 2 3 4 5. Zase kroužek z pěti draky. 1 2 3 4 5. Zase kroužek z pěti draky. No jak to uděláte vy? To je jedno. Vždycky musí být v kroužku pět draků, ale každé řešení, které odpovídá tomuhle, že tam bude pět draků, tak je správné. Dejte se do práce.